Ahoj, opět se hlásí doktor Z a tentokrát s oznámením, které se týká streamů, YouTube, videí, záznamů a tak podobně. Poslední dobou nebo poslední několik měsíců jste na mém YouTube kanále mohli vídat pouze záznamy streamů, pouze jednotlivé díly, rozsekané streamy. Ale to bylo způsobeno tím, že prostě není čas jednak natáčet videa extra a jednak ještě streamovat. Takže v podstatě to došlo k tomu, že jsem si musel vybrat jedno nebo druhé. Vybral jsem si to druhé, protože streamování mě víc baví. A vzhledem k tomu, že tu velká část lidí, velké procento lidí, kteří nejdou na Twitch a nebudou si koukat na Twitchi na živé přenosy z jakéhokoliv důvodu, ať už prostě o to nemají zájem, nebo nemají čas, nebo nemůžou, nebo nechtějí, nebo to už je jedno, to už je na nich, tak jsem se rozhodl dávat i ty záznamy z Twitche, i přestože jsou tam uloženy, sem na YouTube, aby se lidé na to mohli podívat i zde. To však vyústilo v několik, řekněme, takových nepříjemných vedlejších efektů, protože ty streamy jsou samozřejmě trochu jiné než čistě natáčený, čistě nahrávaný videa. Stream není tak koncentrovaný, je víc uvolněný, víc pohodový, dost se tam kecá a řekněme, že tam takový ty víc tý vaty, to znamená, trvá trošku díl, třeba než se dojede nějaká série. A to mělo pak za výsledek, že některé série, řekněme RimWorld, Stellaris a podobně, teď další probíhající, se počítají na desítky a desítky dílů. RimWorld aktuálně 60. epizoda, Stellaris tam jsou přes 30 a to jsou už díly hodinové, což je tak jeden z důvodů, proč jsem se rozhodl dělat tyhle ty delší epizody, proč jsem to stříhal na delší části, protože to by trvalo opravdu dlouho, než bychom dovydali všechny ty série. A vzhledem tomu, že začíná nový série, tak se to kupí a teď sledujete některé záznamy z ledna, některé záznamy z března, z dubna, z května a tak dále a tak dále. Takže to není úplně ideální stav, navíc někomu to prostě nevyhovuje koukat na tyhle záznamy, což se samozřejmě dá pochopit. Já nikoho nechci nějak jako soudit nebo tohle, to je, každý má svůj obsah, který rád sleduje, ale prostě hold, já nejsem schopen jednak natáčet videa extra, protože to mi zabralo velkou porci mýho volného času a ještě do toho streamovat extra, což zabírá další velkou porci času, prostě ten čas není hold a tudíž jsem si musel jedno nebo druhé vybrat a protože mám radši streamování, takže jsem volil tohle, ale takhle jsem nad tím přemýšlel a hold to prostě tímto způsobem dál nejde, není možné, abych tady vydával záznamy prostě desítek dílů, epizod, který jsou stejně uložený už na tom Twitchi, jenom proto, prostě protože někdo na ten Twitch a ten odkaz je víceméně všude neklikne, nechce kliknout nebo prostě ho nevidí, nevím, to už je asi spíš jedno, prostě se tak neděje, ale já si říkám, že je to zbytečný, protože ten kanál, to stojí, řekněme, třeba nějaký odběratele, nebo to stojí zhlídnutí a ten kanál doslova v podstatě jako stagnuje a nikam se nevyvíjí, takže to jsou dvě možnosti, které z toho pak vyplývají. Jednou je v tom pokračovat, což si nemyslím, že dobrý nápad a druhou možností je v tom nepokračovat a kompletně to zavřít, což si taky nemyslím, že je dobrý nápad. No samozřejmě pak se ještě nabízí třetí možnost a třetí možností se chci vydat a to je, že ty streamy se budou editovat. Ty streamy budou vyeditovaný na trošku kompaktnější formát a časovou stopáž. A takovou stopáží bude zhruba cca 10 až 20 minut. Znamená, každý stream, a k tomu přidáme hvězdičku a pod čarou byste našli ne každý stream, bude vyeditován na 10 až 20 minut stopáže. A takové video pak vyjde zde na YouTube. Streamy ve své celkové stopáži pak budou uloženy normálně na Twitchi. A tam, pokud má někdo zájem se koukat na celý stream, což rozhodně spousta lidí má, já taky koukám na Twitchi, na záznamy různých streamerů, a tak je to možný právě na Twitchi. Ovšem na YouTube budou jenom čistě záznamy
takhle sestříhaný do krátký stopáže. Teď už všem vystává problém, co s aktuálníma sériema, co s aktuálně rozjetým obsahem, protože těch sérií je víc před náma, ještě nedokončených máme, nebo oni jsou dokončený, ale nejsou dovydaný, takhle. To je spíš lepší formulace. Myslím, že všechny série, které aktuálně vydávám na YouTube, ty záznamy streamu, tak jsou dokončený. Všechno už skončilo, nic neprobíhá, takže pokud má někdo zájem, může se podívat na Twitch, jak to dopadlo a nečekat, až se to postupně dovydá tady na YouTube, protože já nechci vydat všechno naraz na YouTube, protože to ten kanál totálně přehltí. Ale ať už se jedná o RimWorld, Bobříky nebo Zednáře, všechno je to víceméně dokončeno, i když Bobříci, Zednáři, to je takový nekonečný, to je taková nekonečná série, ale Bobříci se blíží ke konci, tam poslední, teďka bude vycházet nějaká epizoda 61 či co, a myslím, že tam je už jenom pár dalších videí k dovydání. Zednáři, to je, mám takový pocit, úplně ten samý příběh. Stellaris, tam teďka jsem už ty další, nebo poslední dva streamy nesestříhal na nějakou kratší stopáž, ale nechal jsem je víceméně v celku, jenom tu jako herní část, ten úvod a vždycky závěr streamu, kdy tam kecám nějaký nesmysly, tak to jsem vystřihl samozřejmě, ale na to se můžete podívat. Asi nemůžete, to už je smazaný na Twitchi. Takže to vyjde v celkový stopáži na, tady na YouTube. To budou záznamy asi 2 až 3 hodiny, možná i díl, takže kdo má chuť dokoukat Stellaris, může takhle. To samý platí pro tu sérii Old World, tam taky ty poslední 3 streamy jsem nechal v celkový stopáži a nebudu je nějak dělit už na menší epizody. A bohužel ale v případě Gears Tactics a Total War Warhammer 2 a kampaně za Groma, tam to úplně není možný, tam to budu muset nechat na těchto z těch delších, nebo na tyhle ty kratší jakoby části, hodinové části, protože tyhle dvě série renderuju, ty předchozí jmenované série jsou čistě uploadovaný přímo z Twitche, přímo z uloženého záznamu na Twitchi, protože tam není potřeba to znovu renderovat a dávat tomu lepší kvalitu, protože to nejsou hry nějak extrémně graficky náročný. Naopak právě Gears Tactics a Total War Warhammer ty během streamování zároveň natáčím a pak je extra ještě renderuju a render nějaký 2-3 hodinovýho záznamu je poměrně dlouhej a to výsledný video je docela velký v řádu, už by to bylo 10 GB, takže tam to nechám na hodinový části, který stejně trvají asi hodinu a 3/4 vyrenderovat a mají ve výsledku třeba nějakých 10 GB. Takže tam už to bude muset dovydat. Gears Tactics nevím úplně, kolik přesně zbývá dílů a tam pár ještě dílů bude a Total War Warhammer 2, ten taky tam zbývá pár epizod. Každopádně obě tyhle série jsou taky dokončený, i Warhammer je dokončený, ten jsme neslavně dokončili i na streamu, spoiler. A jo, na streamu jsme teďka začali v úterý novou sérii, a to s Anno 1800. A Anno 1800, tahle série z téhle hry, bude tou první, která se na YouTube vyskytne v tom novém formátu. Já jsem teďka přemýšlel, jak to uděláme, jestli počkám a dovydám všechny ty aktuální série a pak až začnu, aby tam byla velká tlustá čára za tím typem obsahu, co se bude objevovat na YouTube, ale to vydávání těch dílů bude trvat ještě dlouho, takže nechci čekat prostě měsíc, než začnu vydávat něco, co nechci říct úplně nebude aktuální, ale teď vyšlo nový DLCčko pro Anno 1800, tak je to tak řekněme aktuálnější, než to bude za měsíc. A takže zřejmě po tom, co vyjde tohle z toho oznámení, tak možná už od pondělí bychom mohli začít vydávat ty nový videa a ty nový sestříhaný videa. První tedy bude s Anno 1800. Co se týče těch videí, tak to budu dělat všechno sám, takže časově to bude docela náročný a docela zdlouhavý.
protože to není úplně jen tak to všechno se stříhá. Technicky za to musíte znovu celý zhlédnout ten záznam toho streamu, takže v podstatě, když to vezmu zjednodušeně, 3 hodiny streamuju, pak 3 hodiny na to ještě koukám a pak trvá nějakou dobu ještě x hodin, než to vyedituju. To editování samozřejmě v závislosti na délce toho záznamu může trvat řekněme 2 až 3 dny. Tím pádem si můžete tak nějak odhadnout, jak často budou vycházet videa na YouTube. A tím se dostáváme zhruba na nějaký 2 až 3 videa týdně. Zkomprimovaný, sestříhaný prostě do nějakého kompaktnějšího, stravitelnějšího formátu. Třeba to nikomu vyhovovat nebude, třeba měl někdo radši tyhle nepřetržitý záznamy. Jak říkám, dostupný jsou stále na Twitchi, takže můžete koukat tam. Kdo má radši prostě něco rychlejšího, kde vyloženě není žádný prostoj a na nic se nečeká a jede se jenom to zásadní, tak může sledovat tyhle sestříhaný videa. Když bych to tady na závěr měl takhle shrnout, tak čistě záznamy, čistě let's playe na YouTube na mém kanále končí. Žádný už takovýhle videa tady nebudou, už tu budou jenom zeditovaný záznamy streamů. Let's play je to furt, co si budem povídat, ale je to let's play zeditovaný, není to už jenom prostě čistě natočím, nahraju na YouTube a vydám. Bude to trošku prostě náročnější obsah pro mě časově, ale myslím si, že se to asi i vyplatí. Uvidíme, já to plánuju víceméně jako takovej test, protože si myslím, že takhle dál s tím, jak teďka jsem doteď vydával ty záznamy streamu na YouTube, tak to úplně jako nejde, nebo nechci, aby to takhle dál pokračovalo a chci zkusit tenhle typ videí a tenhle typ obsahu na tom kanále a pokud se ani to nějakým způsobem neosvědčí, no tak hold to budeme muset řešit pak dál, takže uvidíme, tak řekněme cca do konce roku to dám jako takový testovací období pro tuhle obsahovou stránku a uvidíme, jaký to bude mít efekt a co to přinese, co to dá, co to nedá, co to odnese a tak dále a tak dále. Takže já doufám, že se vám to bude líbit. Pokud se vám to nebude líbit, tak hold to se nedá nic dělat, ale to já prostě musím to dělat tak, jak uznám já nejlíp za vhodný. Já jak nejlíp můžu a dovedu, hold toho času není moc, člověk stárne a ani na hraní toho času není moc a musí se věnovat taky jiným záležitostem než jenom tomuhle, ale obsah dál chci přinášet a chci ho přinášet v trošku lepší formě než takhle lenivý formě jako doteď, co si budeme povídat, let's play jsou tou nejnižší formou na YouTube společně s unboxingem. Unboxing a let's play videa jsou tou nejnižší formou tvorby na YouTube, možná ještě ASMR, ale chci prostě trošku jako po těch 2000 videích, co jsem vydal tady, tak chci přinést trošku něco jiného. Ono to bude víceméně to samé, ale bude to možná lepší. Těhle z těch pár videí jakoby vyeditovaných nebo nějakých videí, které jsem vydal, které byly editované, tak těch už tady pár na kanále je. A to přijetí nebo ta sledovanost, to zhlídnutí bylo takový jako smíšený, uvidíme. Tam těch důvodů, proč to tak mohlo být více, ale tak teďka bude tak nějak jako kontinuální proces, takže se bude moc vidět po pár už měsících třeba ten výsledek, jak na tom, co se čísel na tom kanále, jak na tom budeme. Každopádně teď nějakou dobu budou vycházet furt ty stejný záznamy streamu, jako vycházely doteď, prostě dokud všechno nevydám, tak to bude vycházet.
takže nám zbývají bobříci, zednáři, ty by měly být relativně rychle. Já upřímně se to, já to nechci všechno vychrlit najednou, já bych to mohl vychrlit najednou, já to mám, na Twitchi je to připravený, stačí zmáčknout tlačítko export a bude to, přes víkend to bude tady na všechny ty díly budou na YouTube, ale nechci to vychrlit najednou, protože ten kanál zahltí a všichni budete mít spamovanou stránku na YouTube, prostě jenom, už teď máte, což je taky další důvod, proč to chci změnit, protože každý den se vám tam objeví 3 videa od nějakého doktora Z, který třeba většinu z nich ani nesledujete a myslím, že to spoustu lidí štve. Takže teďka nějakou dobu to prostě ještě bude vycházet tak, jak to vychází, ale asi tak od pondělí bych řekl, že bychom mohli už začít přecházet na tenhle nový režim, kdy vyjde to první sestříhaný video s ANO 1800 a tak dále, a tak dále. Ne všechna videa nebo ne všechny streamy budou sestříhaný a ne všechny streamy se dostanou na YouTube. Kromě sestříhaných videí by si se mohly ještě dostávat nějaký kompilace klipů a nějaký střípky streamů, nějaký útržky videí, to už s tím už jsme koketovali teďka na letos na začátku roku, myslím, že tak nějak v první čtvrtce roku jsem dával nějaký střípky ze streamů a úryvky a tak dále, takže nějaký tematicky ucelený celky. Takže to by se tady tak nějak mohlo nově objevovat. Tak tohle video mělo být samozřejmě o poloviční délce, nějakých do 10 minut a má to už 16,5 minuty, zbytečně kecám, zbytečně se rozpovídávám, ale myslel jsem si, že je tak jako důležitý vám vysvětlit ten můj pohled na tu věc a představit ty věci, co se budou dít. Víceméně to bude stejný, akorát prostě některý ten obsah bude výlučně na Twitchi a sem se dostane jen to nejzásadnější. Takže to je asi tak všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali nebo spíš poslouchali tohle oznámení. Strašně moc vám děkuji stále za podporu, za vše vlastně, za všechna shlédnutá videa. A tak dále, moc vám děkuju, doufám, že vaši podporu nestratím ani do budoucna a že se budeme vídat čím dál tím častěji, třeba naživo v chatu, na streamech, na Twitchi. Tak ještě jednou moc díky a mějte se. Čau.